Rytar má malý... ego. Rutané, kde jsme? Já taky potřebuji chvilku. Ale prosím tě, na co? Je to tady auspaty, ty data? Ukaž zadek. Ne. Se startovním číslem 33 z Itálie, Alessandro Madiello. A jeho warm-up. Tak, opět pár vteřinek na zahřátí. Fabio Špaget. Itálie, to máme dva jezdce. Alessandro je 26 let, je z italské Bologni a jezdí 10. rokem. Jo, ZX 636 je připravená, porota taky, časomíru prosím vynulovat. A jak se to stane, tak je to dvoje, go! Tak, kápony, tutý kápona právě neodstartoval. A hned to posílá na zadek, vymete nám zadní čas a hned to pere zpátky k našim krásným hostesám. A pozdravujeme, pozdravujeme všechny lidi, jasně, i tohle se počítá samozřejmě. Já si vám, že pomoct nám ty tu všechny prostě kloužou dneska. Tak, máme tady první cvič. A bude to kolovačka. Teď ho bez vaši na jedničku. Že po plešci páčky, držíš to opačně. A jede. Ta superka. Zapomněl si flexy. Ale zvládnu to, zvládnu to. A jedna osmička. Takže já jsem ho to včera dělal. Umí to, možná jenom kroutka. Tak, a rubej. No a to musíš tam do toho skončit to neutrálu, že jo? Všichni to se padat. Tohle tady uvidíte často. Pozdravíme lidi a uvidíte to na několika různých levelech. A na tomto levelu to je prasárna šílená. Alessandro Madiello! Přesně tak, ano, všichni jezdci jezdí v certifikované chráničové obuvi, vysokých kevlarových ponožkách s výstuhou. A jenom proto, že dneska není horko, tak jsme tady ještě neviděli tři lidi v krátkém triku. Až vlej, vlej! Ojo! Ale jako čistě provedené, se z dolu, kde spadíš? Dneska, nebudu. No je, a jsou čtyři místa. Já jsem se vždycky jako vymyslím, přijde u většiny věců jako tak jako víš, co asi tak bude následovat, ale těmhle šupkům pešraka hlavě to by mě fakt zajímalo, že se ráno šutí, že bych to zajdu tohle. Tak, máme ještě 5 sekund, 4, 3, 2, 1, Alessandro je připravený, dáme chvíličku porotě, jak tam uvidím ruku nahoře, jdeme na bestrik. Asi můžem. Bestrik, Alessandro. Tak, na co to dáš? Dobrý, já si typuju, že dám zase to šplhání nahoru. Já si myslím, že era koncaj takhle. Aha. Jo, jo. Vylezeme nahoru. Včera si tady jeden z kuchů, a to už je byl z Polska, zamotal nohu. Hoj! Vystoupeno, ani že vystoupeno. Jak tohle chtěle? Hoj! Ono mu padla motorka, jak to ztratilo u hlava. Chci ho udělat kapelí. To by bylo? Tak no a samozřejmě u balistiku, jak jsem říkal, tak tam nemůžete ztratit body, takže když to posedete,
den, tak se vlastně nic neděje. Nepřichází si toho žádné body, takže jenom vyděláte, když se vám to samozřejmě povede. Tak, to byl 1, 2, 3, 4, 5, 6. člověk, kterého jsme viděli, a před náma ještě dva jezdci z prvních semifinálové skupiny. Tak a se startovým číslem to půjdeme zpátky do Polska, ale to Michal Piotrovský, jedný chvíličku, já z něho vidím.